Vážení rodiče, milí kolegové, žáci, přátelé naší školy a paní starostové, vítám vás všechny na naší akademii, kterou si pro vás žáci a učitelé naší školy připravili. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, vážení hosté. Vítáme vás na školní akademii s názvem Hra skončila. Mluvíme sice o konci, ale jsme na úplném začátku. Ano, a protože jsme vám chtěli ukázat, kdo celou tuto show připravil, naplánoval a bude ji řídit, nastoupili jsme, jak se říká, v plné kráse. Těžka lehlo na krovy. Umlkli ptáci, jako když jsou němí, a kočár veze oběť drakovi. Princezna stojí sama v černém lese, má hvězdy v očích, ústa klíbání. A musí umřít, ptáci, smilujte se, půjčte jí křídla, ať se zachrání. Malinka vidí široké lány poupat, rostou si tam, kde byla ta benzínka, vítr je nechce přestat houpat. Tady je tesař, klempíř, sedník, a ten, co otesává kameny, je kameník. A tady služka, oráč, kamnář, ten, když se umeje, je k nepoznání kominík. Ten dláždí ulice, ten kove podkovy, ta krmí slepice, ta peče cukroví, ten umí to a ten zas tohle. A všichni dohromady udělají moc. Yeah.
Fialový, jak je vidělo, tak se kolo.